Ahoj, opět se hlásí doktor Z a po dlouhé době opět s videem z hry Hearthstone. Vyšlo nám totiž nové rozšíření Whispers of the Old Gods, tak se podíváme na nějaké balíčky, tady Open Packs máme, koupil jsem si těch 50 výhodných balíčků, extrémně super výhodných. Přičemž když se přihlásíte teďka v nějakém období, já nevím, jak dlouho to trvá, ale když se přihlásíte teďka v několika asi následujících dnech, dostanete 3 extra balíčky navíc. Navíc jsem ještě dostal quest pro odehrání 2 her v tom novém standard formátu, že dostanu dalších 5 packů a ještě tu mám další quest, 5 dalších packů za odehrání 7 her ve standard formátu. No neberte to, ten Blizzard je tak štědrý normálně, to by se z toho jeden poto. Každopádně, co nám Whispers of the Old Gods přináší, to jistě už víte od ostatních více povolených hráčů Hearthstone, já to přece jenom tak moc nehraju a videa z toho už moc tak jako vůbec netočím. Ale pojďme se jenom podívat, to hlavní je v podstatě to, že máme dva formáty, jedním je standard a druhý je wild. Ten wild, tam můžete hrát jakýkoliv karty, v podstatě všechny karty, které kdy vyšly v Hearthstone, a standard to je formát, který zahrnuje pouze basic, classic a rozšíření z posledních 2 let. To se týká, teď snad to dám dohromady, toho posledního Whispers of the Old Gods, League of Explorers, co jsme tam měli předtím, The Grand Tournament, a myslím si, že tam je ještě Black Rock Mountain, že? Myslím, že jo. Každopádně vypadly nám rozšíření Goblins versus Gnomes a Naxxramas, teda docela takový dvě rozšíření plný důležitých karet, takže teď to bude určitě zajímavý období v rámci Hearthstone. Pokud jste dlouho nehráli, určitě si pojďte zahrát zase, protože si myslím, že to bude teďka zajímavý, trošku se to hezky tak zpestří. Každopádně, když se ještě přihlásíte, teď nevím, jestli když se přihlásíte, nebo když si koupíte ty peky, teď nevím, protože já jsem otevřel to otevírání peků, zatím jsem teda ještě žádný neotevřel, ale jenom jsem tam klikl a získal jsem tu jednu z nových legendárek, Seathun, tak se to nevyslovuje, ale zní jako nějaký dobrý rapper, že jo, Seathun, ale je to Ktun a je to jeden ze starých bohů z Warcraftu. A je to za 10 many 6-6, má Battlecry a to, že má udělat udělej damage rovnou útoku tohoto miniona a rozdělí mezi všechny nepřátelé. Sranda s Ktunem je ta, že vlastně v průběhu toho hraní, v průběhu té hry, může máte další karty, které navyšují útok tomu tyhle legendárce, takže ona může skončit třeba s útokem 30, jo? Nebo 20. 25, 26 a tak dále, a tak dále. A ten útok pak udělá ještě jako Battlecry a rozdělí to všem nepřátelům. To je strašně vtipná záležitost. A pak zde máme ještě, jsem dostal jednu kartu, ale tu nevím, jestli najdu, protože už nevím, jak se to jmenovalo. Uvidíme, jestli se mi to povede najít. To byla snad nějaká common karta nebo něco takového. To bylo za víc many, to nebylo. A tady, ne, za 2 many, Beckoner of Evil za 2 many 2-3, což je slušný. A to je jedna z těch karet, o kterých jsem přesně mluvil. Battlecry dá Ktunovi +2/+2, kdekoliv je, takže může být na ploše, může být ve vaší ruce a může být ve vašem deku někde schovaná ta legendárka, takže to je určitě, nabízí docela dost možností tenhle ten typ karet. No, každopádně, pojďme si tady otevřít nějaký peky. Já jsem ty karty ještě skoro vůbec neprocházel, co se nám to nějak klepe, neprocházel z toho nového rozšíření, takže ve výsledku ani moc nevím, co mě čeká, ale uvidíme. To mají vždycky suprově udělaný, to otevírání peku. Budeme se koukat prvé, co máme za karty. Jedna rare, Evolve, za 1 manu pro šamana, a přeměním své miniony na náhodné miniony, které stojí o 1 více. To je zajímavé. Já mám rád tyhle ty karty, které vyvolávají
úplně nějaký šíleně náhodný efekty. Mám rád Muzeum Kurátora, mám rád Conjurera, mám rád všechny tyhle ty Discover karty. A tohle to je jedna z takových podobných karet. Jo, mám rád Elise, která vám změní karty na legendárky. To jsou bomba věci. No, téma Whispers of the Old Gods je to, že ty původní karty nebo ty staré karty, které máte, se v podstatě nějakým způsobem změnily, vylepšily, možná zhoršily částečně, ale vylepšily. Takže máme tady třeba toho Dragonhawka, že jo, který má 1-1 Wind Fury, tak teď máme Grotesk Dragonhawka za 7 many 5-5 a 8 many 6-10. Tohle to je poměrně zajímavá karta pro Variora. Za 4 many 2-6 Taunt a Enrage plus 3 a tak bomba. Pro mága za 3 many 2-2, Battlecry 1 damage všem minionům. Takový Arcane Explosion? Zajímavé. Dobrý. Spíš to tak jako, pokusíme se to nějak rychleji projet, uvidíme. Hele, rare. Uvidíme, jestli dostaneme nějakou legendárku. Rare máme Shifting Shade, za 4 many 4-3 pro Priesta a Death Rattle. Těch zmizlo hodně, těch karet s Death Rattlem. Skopíruj kartu z deku oponenta a přidej ji do své ruky. To je zajímavé. Další způsob, jak může Priest krást karty. Hele, tohle jsme měli. Pro Priesta opět Power Ward Tentacles, další karta z série Power Ward a dej miliony plus 2 plus 6. Taková náhražka za Valence Chosen, že by. A další Priest, ale Priestovský, zase Dragonhawk, ty bláho. Dragon Shard Alchemist 5 mana 4-5, 5 života. Dobře. Zatím teda nic moc. Zase třetí Dragonhawk. Ach jo, já už to vidím, to dopadne hodně blbě tohle co. Pro paladina Light in the Darkness. Za 2 many Discover miniona a dej mu plus 1 plus 1. Karim Grab za 3 many 2-5. To se dá celkem do arény, proč ne? Za 4 many 3-5 a Abaddon Berserker. A rare. Forlorn Stalker za 3 many 4-2, Batcry jde všem Death Rattle minionům ve své ruce plus 1 plus 1. Rare. Tak zatím úplný prd. Duskbore za 2 many 4-1, aha. Faceless. 4 many 7-7 a jenom 2 Overload? Wow. Flame Reddit Faceless. To je docela dobrý. Pro druida za 2 many Markov Charge. Nebo jak se to vyslovuje. Dej minion plus 2 plus 2, jestli to je Beast. Táhni kartu. Takže další přídavek pro Beast druida. A Ravaging Goal 3-3-3. Battlecry deal 1 damage všem ostatním minionům. A 6-7-6. Battlecry a to je zase Ktun karta. Ktun deku. Rare. Druhá rare. Ravenigo už jsme měli. Bilefin Tidehunter Murloc 2-2-1. Battlecry vytvoř 1-1 už s Tauntem. Stewart of Darkshire pro Paladina za 3 many 3-3. A kdykoliv vyvoláš miniona s jedním životem, dej mu Divine Shield, to je zajímavá karta rozhodně. Oh, Golden Rare, za 3 many 3-2 zbraň pro Paladina a Battlecry, dej plus 1 plus 1 svým minionům s Divine Shieldem, že by tady chtěli udělat nějaký Divine Shield decky, zajímavé, trošku s tím zatřepeme, s tím deckem. Co tady máme? Třepání nepomohlo. A zase ten Fiery Bat 1-2-1. Death Rattle udělej jednu damage náhodnému minionovi. Facehunter karta pro nějak dělaná.
A navíc je to narážka na Firebeta, jednoho z vítězů, nebo vítěze jednoho z mistrovství, že jo, v Hearthstone, nebo v tom, co to byl nějaký championship, ten hlavní, že jich je milion asi. Shadowstrike, za 3 many pro Rouga, udělali 5 damage nezraněné postavě, to může být i hráč, musí být nezraněn. 1-1-1, Zealous Initiate, Death Rattle, dej náhodnému minionu, přátelskému minionu, +1/+1. A za 7 many pro Variora, 6-6, Battlecry, jestli tvůj Ktun má aspoň 10 útoků, získej 10 armor. Je dobrý. Hele, to bude na dlouho, tak s tím asi trošku pohneme. A budeme si představovat jenom zajímavý... Epic, hele, teď jsem si to neprojížděl, máme Epic. Budeme Rare a Epic karty jenom procházet, asi to bude jednodušší. Infest pro Huntera za 3 many, dej svým minionům Death Rattle, přidej náhodnou beastu do své ruky, takže takový web spinner, ale všem minionům, to je dobrý. A za 0 Forbidden Flame, vlastně série Forbidden kouzel. A tady máme utrať veškerou manu a udělej tu samou damage, nebo damage v té samé hodnotě. Rare Twilight Darkmender pro Priesta, a jestliže tvůj tu má aspoň 10 útoků, přidej si 10 zdraví. Tak to je rozhodně zajímavý. Ale ten, myslím, že ten Warrior to má lepší. To jsou samý Sragory zase. To už jsme měli. 10, 10, 10. To nebude dobrý. Bude lepší to takhle na rovnou otevírat. Darkmender toho jsme měli, tak co tady máme místo toho jiného. Stand against Darkness za 5 many. Vyvolej 5, 1, 1 Silverhand rekrutů. Rare, Undercity, Huckster pro Rouga za 2 many 2-2, má Death Rattle a to je, že přidej kartu náhodné třídy, náhodné klasy do své ruky, ale z té klasy, proti které hrajete, že jo. No, proč ne, to myslím, že se dá použít určitě. Rare. Zase Huckster, Forlorn Stalker zase, co máme, 3-1-1, hele, fakt dostáváme samý Sragory teďka, chtěl by to něco pořádného už, co? Zase, tyjo, já, to je stejný jak s The Grand Tournament, dostanu x karet několikrát. Ach jo. Golden Rare, Disciple of Cthulhu, Battlecry za 3 many 2-1, udělej 2 damage a dej svému Cthulhovi +2/+2. To je ani špatný. Golden, Legendary. Anomalus 8 many 8-6 a Death Rattle má udělej 8 damage všem minionům. To je zajímavý Death Rattle. To je takový čistící Death Rattle, to zabije všechno skoro. není špatný. A Epic Forbidden Healing pro Paladina. Utrať veškerou svoji manu a obnov 2x více života. A Golden Common. Rare, Cold Sorcerer, za 2 many 3-2 pro mága, spell damage +1 a poté co vyvoláš kouzlo, dej svému Cthulhovi +1/+1 a všechny klasy, koukám, dostávají nějakou kartu, která spolupracuje s tím Cthulhem. Rare, Shadow Ward Horror, další Shadow Ward, Horror, znič všechny miniony s 2 a méně útokem. Psychotron, to je vylepšený Enneotron, za 5 many 3-4 tón, tady Vine Shield, za 5 many. Co jsme měli za 5 many? Sludge Belchera, že jo? Sludge Belcher byl 3-5 a ještě vyvolal 1-2. Tohle má zase
Divine Shield. Golden Rear Silithid Swarmer za 3 many 3-5, to je slušný. A může útočit pouze pokud tvůj hrdina útočil v tomto kole. Takže to v podstatě něco jako pro hlavně druida, rouga, možná variora. A to už jsme měli. Rare, Demented Frostcore, 4 many 2, 4 pro mága. A poté, co vyvoláš kouzlo, zmraž náhodného nepřítele. A Disciple of Ktun, to už jsme taky měli. Nic zajímavého. Taková nuda. Jako mám jednu legendárku, tu jsem měl vlastně minule z těch 50 peků. Tak uvidíme, jestli to bude tentokrát lepší. Corrupted Sea je další Murloc za 6 many 2-3, což je. Battlecry udělej 2 damage všem non-murlokům, jako všem, co nejsou murloci. Murloc Paladin ještě lepší. A pro druida za 3 many 2-2. Poté, co vyvoláš miniona, dej mu +1/+1. To je zajímavý. Asi ale nemoc. Pojďme dál. Zase mrér. Žádný epic nedostávám, to je hrozný. Doomcaller. 8 many 7-9, Battlecry, dej svům Ktunovi +2/+2. Jestli je mrtvý. Zamíchej ho do svého deku. Wow, to je zajímavý, to určitě půjde z toho udělat nějaký šílený věci. Epic Cyclopean Horror za 4 many 3-3, taunt, má Battlecry, získej jeden život za každého miniona na ploše. To není špatný. A Blackwater Pirate, hele, další pirát za 4 many, nebo spíš jako první, ale další do sbírky pirátů za 4 many 2-5 a tvá zbraň stojí o 2 méně. Pirate Warrior. To bude určitě někdo postaví. Dvakrát rare, Servant of Yogg-Saron za 5 many 5-4 pro mága. Battlecry vyvolej náhodné kouzlo, které stojí 5 a méně, nebo méně. Cíle jsou vybrány náhodně. A za 4 many 4-5 Mr. Evoluce, Master of Evolution pro šamana Battlecry a změň svého miniona na náhodného, který stojí o 1 méně. Šaman má poměrně už nějakou takovou druhou podobnou kartu. Zajímavé. Snaží trošku vylepšit šamana. Rare, Twilight Darkmender, to už jsme měli. Další pirát pro Ruga, hele, super. Jdeme dál, hele, projdeme to rychlejc teďka. Chci to, aby to bylo zbytečně nějak dlouhý. Vyloženě se podívat jenom, jaký budeme mít karty. Golden a hlavně, jaký budeme mít legendárky. Myslím, že už jste viděli těch otevíraček tolik. Epic, Forbidden Healing, to už jsme měli. Teď mám dvakrát, ale to je slušný. Rare, Thing from Below, pro šamana, taunt. A stojí o 1 méně za každý totem, který si vyvolal v této hře. A dvakrát rovnou. Tak to je fajn. Totem šaman má zase něco do sebe. Midnight Drake, hele, další drak. 4-1-4 a získej jeden útok za každou další kartu ve své ruce. Takže to je vlastně opak Twilight Drakea. Dobrý.
Golden Common. Něco, co nikdy v životě hrát nebudu. Možná v aréně. A Eater of Secrets. To jsem chtěl. Za 4 many 2-4. Znič všechna nepřátelská Secrets a získej +1/+1 za každé. Secret Paladin. Papa. Papa, Secret Paladin. Golden Rare. Adult Grizzly, super, tak máme zlatýho. Corrupted Hillbot za 5 money 6-6. A má Death Rattle. Obnoví 8 zdraví nepřátelskému hrdinovi. No. To je zajímavý. S tím bude určitě nějakým způsobem pracovat. Legendary. Deathwing, Dragon Lord za 10 money 12-12, Death Rattle a vem všechny draky ze své ruky a je na bojiště. To je super. Krásný a ten obrázek. Fakt pěkně udělaný ten Deathwing. Super udělaný. Dvě legendárky jsme lehce za půlkou. Golden Epic, Forbidden Shaping pro prýsta, utrať veškerou svou manu a vyvolej náhodného miniona, který stojí přesně tolik many. To už mám taky asi 100krát. A Spreading Madness za 3 many pro Warlocka, udělej 9 damage náhodně rozdělenou mezi všechny charaktery, takže i vás a vaše miniony. Šajt. Lepší nemít nic na ploše. To bude proti nějakým agro a raždekům. Evolve za jedna mané. Jo, to jsme měli. Jedeme. Rare, Servant of Yaxaron. Měli jsme Divine Strength, Minion +1/+2. To už jsem měl taky několikrát, to vím. Rare. Eater of Secrets, výborně, máme dvakrát už. Rare, Silthy Swarmer, taky dvakrát, super. Rare, to už mám asi 100krát. Ach jo, aspoň bude dust. Rare, to už mám taky milionkrát. Rallying Blade, tak to už... jo, to už máme. Tohle jsou Warlocka, to jsem si chtěl podívat za jedna many 1-1. A Death Rattle vyvolej 1-1 Shadow Beast. A to bude pro nějakého Zuluka nebo něco takového, zase fajn. Zul přišel o Nerubian Egg. Golden Rare, dvakrát Golden, zajímavé. A to už mám po třetí, tak to není. Epic! Golden Rare, zase Golden, ty já mám ty zlatý karty nějak, tyjo. A Servant of Yaxaron, super. A Ancient Harbinger, 6-4-6 a na začátku svého kola vlož miniona, který stojí 10 many ze svého deku do své ruky. Myslím, že bude k ničemu výsledku asi. Ty karty vždycky jsou takový, ty epic jsou většinou úplně k ničemu. Selfless Hero za 1 mana 2-1 pro Paladina, Death Rattle, jasně, to už jsme četli, sakra. To už jsme četli, jdeme dál. Rare, Servant of Yaxaron, tam byla nějaká nová karta, tam jsem se nepodíval. Máme zásek. OK. Už jsem myslel, že bude nějaká legendárka. Pro Huntera on the hunt za 1 mana, deal 1 damage a udělá 1 damage a vyvolej 1-1 Bafana. A Infested Wall za 4 mana 3-3 Death Rattle, vyvolej 2 pavouky, 2-1-1 pavouky. No. Z Huntera se stává zoo. Rare 1 mana pro Variora, Blood to Icor. Udělej 1 damage minionovi a jestli přežije, vyvolej 2-2 slime.
Varior pokračuje ve svém poškozování. Golden Common a Master of Evolution. A tady bylo Rare, další Rare. Adult Grizzly, to máme už. Rare, Spreading Madness. Faceless Summoner, to bylo zajímavý, to jsem se nepodíval. Ragnaros, Lightlord, 8 many, 8, 8, na konci svého kola, obnov 8 života. Poškozené, poškozenému charakteru. No, tak to už je třetí legendárka, tak to je super. Faceless Shambler za 4 many 1-1, Taunt a Battlecry, skopíruj přátelského miniona, nebo spíš skopíruj útok a zdraví přátelského miniona. Tak. A máme Rare Corrupted Seer za 6 many 2-3, jasně. Ne, to dokončit, už zbývá jenom 8 paků. Dvakrát Rare, Klaxi Ember Weaver, hele, to je novinka, za 4 many 4 pripo druida. A jestliže tvůj ketun má aspoň 10 útok, získej 5 života, jo, to všichni mají takovouhle podobnou kartu, jak tak koukám. A zase ta zbraň, ještě jednu legendárku, ještě jednu. Dementi Threskor. Ještě jedna by si šikla, Shadow Horror. Pojď, ještě jedna, ještě jedna. Midnight Drake. 4 balíčky. Evolved Kobold. Za 4 many 2-2, spell damage plus 2. Derubian Prophet za 6 many 4-4 na začátku svého kola. Sníž cenu této karty o 1. To výsledku může pak být za nula, klidně po pár kolech. A otázka je, jak to zakomponovat. Do jakého decku? Do jakého spíše? Golden Call? Golden Red? To je podruhý. A mám dvě zlatý, aspoň už. Poslední dva peky, ještě je to legendárku. Už asi nebude. A Doom Color, to už jsme měli. Shatter, co tady máme? Promága za 2 many. Zniž zmraženého miniona. Poslední. Tak schválně. Rare. Epic, aspoň epic. 10-10-10, Stormcrack pro šamana za 2 many, udělej 4 damage. Minionovi Overload 1, to je jako Shadow Bolt. Rare, Midnight Drake. Rare, Skerram Cultist, ale to je poprvý. Ne, není, to už jsme měli. A Epic je za 2 many Renounce Darkness a nahrať svou Hero Power a karty Warlocka vlastně s jinými od jiné klasy. A ty karty stojí o 1 méně. Wow, tak to je masakr karta zase. Tak jo, hele, to bylo naše otevírání peků 58, abych byl přesný. Pár karet jsme dostali, docela dost. Kolik nám to udělalo ve výsledku dustu? Dohromady 1455, ale už jsem tam měl 1100, takže 300 něco dustu, což není moc. Což je fajn, protože jsme dostali docela dost karet, že jo? Já si to projdu všechno, abych viděl, co jsme dostali, co jsme nedostali. Ale dostali jsme legendárky pro Paladina. Tady si teda myslím, že Standard Cards, Old Gods, tady. Ragnaros Lightlord. Dostali jsme Deathwinga. A Ktuna. A ještě něco jsme dostali. Ne? Anomaluse. Takže v podstatě 4 legendárky.
což je bomba. A teď už jenom přijít na to, jak to všechno, ty nové karty zakomponovat do nějakých zajímavých deků. No ale to si necháme někde na příště. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.